Cena firmy Accorda 2900 metrů byla odstartována, takže na vytrvalecké trati máme 8 startujících. Tempa dosti se ujímá Luš Tormen s žokem Jakubem Pavlíčkem, který si krátce po startu vytvořil asi třídelkový náskok. Na další pozici je Maxien, následuje Decameron, Daila a Medisa, dvojice Legendble a pole uzavírá Niamtri. Před tímto koněm ještě Orson. Takže koně mají poprvé v tomto dosuťu za sebou cílou rovinku. Mají před sebou ještě téměř dvě kola. Luš Tormen na prvním místě. Na další pozici Maxien a Decameron cválá třetí. Daila. Dále potom Medicea. Legendble, Orson a Niamtri stále cválá na poslední pozici, v době, kdy koni jsou na konci protilehlé rovinky prvního okruhu. Zhruba 2000 metrů do cíle ještě. Čele dostihu Luš Tormen s žokem Jakubem Pavlíčkem. Na druhé pozici cválá Maxien. Maxien vede žokej Milan Zatloukal a na třetí pozici Decameron s Danielem Vyhnálkem. Koně nám za minulý okamžik poprvé zatočí do prostoru cílové roviny, ale představí se nám v cílové rovince podruhé v tomto dostihu, protože start byl zhruba 200 metrů před cílovým mezníkem. Na první pozici stále Luis Tormen, na druhé pozici Maxien Decameron z měšku Legendble, a se jde Daila Orson a dvojice Medisa a Maxien, pardon, Niamtri na posledních dvou pozicích. Poslední okruh. Luš Tormen zavádí osmičku účastníků toto rozťu do závěrečného okruhu na vedoucí pozici. Na druhém místě potom Maxien, Decameron. Tempo se nám začíná zrychlovat. Legendble z vnějšku v tuto chvíli na úrovni třetího Decamerona. Dále dvojice Daila a Orson. Medicea a Niamtri na posledních dvou pozicích. Luis Tormen od startu na první pozici, na druhém místě, ale Maxien z dostuje stáje Gaudium s žokem Milanem Zatloukalem a Maxien se v tuto chvíli dostává do čela a vzdaluje se svým soupeřům. Legendble přichází při svém debitu na druhém místo. Dále potom Luis Tormen, následuje Decameron, Daila, Orson a Medicea, Niamtri na poslední pozici. Maxien bude točit jako první, zatím nikým neohrožován do prostoru cílové rovinky. Maxien s žokem Milanem Zatloukalem má do cíle ještě zhruba 250 metrů. Zatím stále na první pozici. Uvidíme, jestli někdo přijde z druhé vlny. Tam je Decamero na druhém místě a zvnějšku Medicea. A tuto chvíli žokej Milan Zatloukal v sedle Maxien probíhá na prvním místě, na druhém místě nakonec Medicea, třetí Decameron, Daila, Orson, Legendble a dvojice Niamtri a Luis Tormen na posledních dvou pozicích. Prosíme, kůň číslo 3 Medicea byl vybrán k dopingové kontrole. Žádáme trenéra, případně jeho zmocněnce, aby se dostavil k asistenci při odběru vzorku. Ještě jednou opakuji, kůň číslo 3 Medicea byl vybrán k dopingové kontrole. No a neoficiálním vítězem ceny firmy Accor rovinového dostihu třetí kategorie na 2900 metrů se stal kůň číslo 5 Maxien, čtyřletá ryska z dostihu stáje Gaudium v tréninku Heleny Bocáskové v sedle s žokejem Milanem Zatloukalem. Na druhém místě trojka Medicea, třetí jednička Decameron, čtvrtý kůň číslo 8 Daila, pátý kůň číslo 6 Orson a na šestém místě kůň číslo 7 Legendble.